Sponzorem tohoto pořadu jsou levné knihy. Přejete. Co vy si přejete? Jsme podobní obchodníci. Ne podobní, podobní obchodníci, pane. Poláku. Co nabízíte? Knížky, básničky, poezie, epiku a tak dál. Nikdy jsem nečel. To mi taky ne. Ale umíš to snad, ne? Jo, to jo. Tak to není to řešit. Novák, František. Niedrafner, těší mě. Tak to ukažte. Máme čtení pro celou rodinu. Babičku, maminku, matku, matku naději, otce Goriota, sestru i kapitánskou dcerku. Žiju sám. Tak to bychom tady měli Robinsona. 100 roku samoty, muži v offsideu, utrpení mladého Vertra. Boží muka. Nevěřím Boha. Ale, rozumím. Je to satanské verše. Ale to je duše. Antikrist. Bloudění. Hrdina naší doby. Mein Kampf. Temno. Nebo nějakou rýmovačku. Od Magora. Nebo od Niedrafnera. Vyznání Vysočině. Krásná básnická sbírka. Prosím tě. A poslední. Záhra Hlavanu. Pokud si trochu jednodušší, bude se ti líbit. Sám ji mám doma. Koho volíš? Losnu nebo Mažňáka? Ale třeba Bahňáka. Tu beru. Kolik za ní chcete? 3 koruny. Trochu drahý, ne? Bereš teda? Řekni ho mé. Tak já to teda beru. Tomu říkám prima obchod, ne? Abych vám pravdu řekl, tak původně jsem myslel, že prodáváte drogy. Ty vole, ten má lečí, co? Řekneme mu to. Drogy. Prodáváme drogy. Jo, já někdy fetuju. Takže měl bys teda zájem? Mám rád koks, ale nejradši mám herák. Ty blázne, tak to máš štěstí. Ty, počkej. Kolik za to chceš dát? Mám tu 2 kila? Thank you.
už to nechci. Teď už to načal. Víte co, pánové? Je to už si do prdele. Ty hajzle, za to zaplatíš! Ty kurvo! Zbav mě tím.